Dobrý diváci, dneska bych ráda přivítala u nás Milana Jeglika. dobrý den. Dobrý den. <laughs> vlastně pralesy, oceány, naše příroda, to je takové vaše téma, že jo? A vy jste byl u nás už několikrát, ale jestli byste mohl divákům říct trošku, zopakovat stručně, co vlastně děláte? E, naše organizace Spolek prales dětem, která se postupně transformuje do takové mezinárodní podoby Justice for Nature, spravedlnost pro přírodu, to je takové naše moto, tak se zabývá ochranou tropického dešného pralesa na Sumatře, dnes už i na Kostarice. Zabýváme se tím, že dáváme místním lidem práci v protipytláckých hlídkách, což je taková důležitá transformace některých pytláků, třeba i na rangery, na ochránce přírody, strážce. No a samozřejmě také se zabýváme ochranou oceánu, ohrožených druhů zvířat, ať už jsou to tygři nebo v oceánu mořské želvy. Na Kostarice tenhle fokus jde na jaguáry, a celý tenhle projekt vlastně začal v roce 2009, kdy jsem vykoupil z několika přáteli první 4 hektary pralesa na Sumatře. Dnes má rezervace gridline 175,5 hektarů. Rozšiřujeme se na Kostariku, další naše aktivity se odehrávají na Slovensku a některé z nich i v České republice. Tedy se nám za těch 12 let činnosti podařilo opravdu vybudovat takový komplexní projekt, já tomu říkám, že se nám podařilo uzavřít kruh v ochraně přírody, který má vlastně spojitosti i se vzděláváním dětí, s osvětou veřejnosti a samozřejmě především s terénní ochranou přírody. Výborně. <laughs> a vlastně vy jste teď rozjel, nebo rozjeli projekt na Kostarice, jestli byste nám o tom mohl něco říct. My jsme měli obrovskou příležitost v letošním roce od ledna do dubna strávit čtyři tři a půl měsíce v Kostarice, kde jsme e, rozměstovali fotopasti a rozjeli jsme tam monitorovací projekt, program Oko Jaguára ve spolupráci s Národními parky Corcovado a Guanacaste, Santa Rosa. Máme tam úžasné spojení s kolegou, je to šéf rangerů pro Střední Ameriku, International Ranger Federation, pan Leonel Alonso Delgado Pereira, oni mají čtyři jména, to je vždycky složitý si zaplatovat. A Leonel nám obrovsky odevřel brány na Kostariku. A my jsme tam ve spolupráci s neziskovou organizací NAMA, což jsou většinou vědci a lidé kolem státní Kostarické univerzity, tak jim pomáháme s monitoringem těchto velkých kočkovitých šelem, a nejenom teda Jaguáru, ale také Pum nebo Ocelotu a samozřejmě dalších zvířat. Je to, je to nádherně nastartovaný projekt a Vlastně na základě tady této aktivity jsme se tam dostali k příležitosti koupit prales, tak jako jsme zvyklí na Sumatře. Tak na Sumatře, když jsme začínali čtyřmi hektary, jak už jsem zmiňoval, tak tady je to hned na začátku 73 hektarů pralesa. Získali jsme na to úžasného sponzora, mecenáše, který tady právě z České republiky z Prahy nám toto zafinancoval a podpořil. Takže jsme měli v tomhle okamžiku velice takový rychlý, nechci říct start. jednoduchý, ale rychlý mm -hmm. start. Mm -hmm. A Kostarika nám otevřela brány a musím se vám přiznat, že teda je to země, která, o které já jsem asi vždycky, vždycky snil, aniž bych ji znal. Mm. A v čem pak? <laughs> uh, nastavení ochrany přírody v Kostarice oproti třeba naší evropské koncepci je obrovsky rozdílný. Na Kostarice máte nějakých 26 území. Máte národní parky, bezásahové národní parky, tedy bezásahové území. Jakože čistá příroda? Čistá příroda, která samozřejmě je propojená s určitými turistickými aktivitami. Některé národní parky jsou více otevřené turismu, některé méně, ale nepokácíte tam jediný strom, není tam žádná legální těžba není tam dokonce ani žádný legální lov, tak jako tady třeba jsme zvyklí, že máme myslivost, nebo na Slovensku, jak tomu říkají polovnictvo, tak tam vlastně je celonárodně zakázaný lov. Jakýkoliv lov zvířat je, je považován za pitláctví. Jsou tam dokonce třeba chráněny divoká prasata pekary, poněvadž na základě dlouhodobého vědeckého výzkumu zjistili logicky, že, že prasata pekary jsou přirozenou potravou zrovna právě pro jaguáry a pumy, což znamená, pokud bude dostatek prasat, bude dostatek potravy pro tyhle kočkovité šelmy, které pak nebudou lovit hospodářská zvířata a tím pádem i farmáři budou spokojení a nakonec vlastně i ochránci přírody. Tedy ukazuje se tam jakýsi moderní koncept ochrany přírody, kdy nejenom teda profesionálové, tedy rendři, strážci, nebo třeba zástupci neziskových organizací, kteří všichni společně spolupracují, což je další takový fenomén, tak ale i široká veřejnost přijala vlastně tenhle model a nejenom teda, že, že tam je nelegální lov, ale už před mnoha lety tam byly zakázané cirkusy se zvířaty, vlastně tam byly i zrušeny zoologické zahrady, pouze dvě velké zoologické zahrady získaly získali jakousi licenci jako záchranné stanice, ale i tyto zahrady jsou pod kontrolou organizace státní, vládní organizace na ochranu přírody SINAK, chodí na pravidelné návštěvy těchto míst a v podstatě v porovnání třeba zrovna s námi tady v České republice skutečně to nastavení, vnímání přírody, zvířat jako živých bytostí je diametrálně Odlišná energie. A v čem ještě? Jestli byste to mohl nějak specifikovat. V čem jako jsou tak jiní, jak to vnímají jinak tu přírodu? Nebo to nastavení, jestli vzdělání je třeba jiné? Já jsem se měl možnost setkat s mnoha lidmi na Kostarice, většinou tedy s lidmi v ochraně přírody. A tam vlastně někdy v 70. letech došlo k obrovské proměně společnosti, kdy se v jeden správný čas setkali správní lidé na správných místech. A tyto lidé se dostali nejenom do veřejného života, ale samozřejmě také do politiky. A tito lidé začali vytvářet novou koncepci chráněných území, národních parků ze Spojených států a z Evropy. Získali finanční prostředky na to, aby to Kostarika byla schopna finančně utáhnout. V té době se tam velice výrazně začaly měnit také zákony, ale. Samozřejmě chvíli trvalo, než se tohle celé transformovalo. Kdy se transformovalo. to tak dít, nevíte? 80. léta byla 80. asi klíčová. 80. a 90. léta došlo k veliké proměně této společnosti. A já, když jsem se ptal člověka, od kterého jsme právě koupili ten prales, od pana Jose Roberta, kterému je 84 roku, a je to skutečně pamětník této doby, takový filozof, tak když jsem se ho ptal, jak se podařilo transformovat vlastně kostarickou společnost do environmentálně vnímavější a uvědomělejší společnosti, tak mi sdělil, že to bylo přibližně 30 let vzdělávání dětí a lidí. Tedy Kostarika je jiná také v tom, že oni tomu říkají, že se vydali na koncept filozofie míru, něco v tomhle smyslu. V Kostarice není armáda, byla zrušena před mnoha mnoha desítkami let. A vlastně finanční prostředky, které ta země ušetří na financování armády, což je samozřejmě obrovský rozpočet, tak nejenom na lidi, na vojáky, ale na všechny zbraňové systémy, které jste nuceni kupovat v rámci nějakých smluv a tak dále mezinárodních, tak vlastně Kostarika tyhle prostředky uvolnila do ochrany přírody a do vzdělávání. A to si myslím, že byl asi klíč k tomu, aby se ta společnost opravdu proměnila do současné podoby, Takzvaného zeleného Smaragdu z Střední Ameriky. Hmm, to je zajímavé. A u nás, jakoby, co by se mělo změnit u nás? Já si myslím, že u nás, nebo takhle, pokud bych já měl možnost něčím začít. A nebo, pardon, tak... ještě jinak bych hmm. se zeptala, v čem jsme vlastně pozadu za Kostarikou? Řekněme, že ta Kostarika je možná takovou inspirací. Dá se říct, že takovým modelem, Určitě. který je velmi dobrý v té ochranní přírody? Kostarika si mm -hmm. myslím, že je model pro celý svět v tomhle ohledu. Mm -hmm. A v čem my jsme tady jiní, je... Uh, my Češi máme takový jeden veliký národní zlozvyk, a to je takový permanentní oportunismus, že se snažíme všechno a všechny spochybňovat, to je jedna věc. Mm -hmm. Pravděpodobně i na principu určité politické situace, která se tu dlouhodobě vyvíjí, tak je v lidech obrovská nedůvěra v autority a nevíra v autority. Což vlastně zabraňuje jakékoliv změně, i té pozitivní, aby ta společnost dokázala vykročit nějakým novým směrem. Třeba zrovna tím environmentálním. Lidé to tu doslova odmítají. Ještě trošičku uvědomělejší je v tom většinou město, kde samozřejmě je určitý vyšší stupeň vzdělanosti a tak dále a otevřenosti vůči světu. Vesnice je v tomhle skutečně jako hodně zatím zakonzervovaná. A také je to tím, že vesnice velice silně ovládána komunitou myslivců, kteří samozřejmě jakýkoliv nový přístup k ochraně přírody odmítají, poněvadž by to pro ně znamenalo doslova, doslova zkázu jejich, jejich filozofie. Tedy uh, myslím si, že pokud bychom něčím měli začít do to vzdělávání, v tomhle bych transformoval školství a myslím si, že bych velice vážně uvažoval o O zapojení škol do přímé ochrany přírody, do spolupráce s národními parky, do vzdělávání dětí přímo v národních parcích ve spolupráci s rangery, tak jako se tomu děje ve světě tam, kde přijali moderní přístup k ochraně přírody. A co konkrétně by se třeba ty děti měly učit o zvířatech? V souvislosti. A jestli to můžete trošku rozvést? Dívejte, uh, my se tady dlouhodobě točíme v takovém začarovaném kruhu. Uh, ač to mnoha lidem nepřipadá, protože i oni tak byli vychováni a vyrostli tak, tak třeba zrovna ten problém toho, že se jako děti od malička konfrontujeme se skutečností, jsme konfrontováni svými rodiči, školstvím, dospělými lidmi, s tím, že ochrana zvířat rovná se zoologická zahrada. Což znamená, že my vlastně přijímáme od dětství koncepci toho, že klec je ochrana zvířat. Nebo výběh nějaký. Což si myslím, že je první takový složitý okamžik, poněvadž si myslím, že nelze učit děti životu volně žijících živočichů v zajetí. Když bych řekl příklad, to je, jako kdybychom se chtěli učit o lidské společnosti, o fungující lidské společnosti ve vězení, že bychom brali, já nevím, mladé lidi z nějaké sociální pedagogiky, a učili je, jak má fungovat společnost, například v vězenství někde na mírově v nějaké třetí nápravné skupině. To si myslím, že by asi nebyl dobrý vzor a příklad, jak má fungovat společnost. A podobné je to vlastně i s tím zajetím a s těmi zoologickými zahradami, kdy my přijímáme koncepci ochrany a vlastně se učíme i chování volně žijících živočichů. Takhle byla napsána kniha o etologii zvířat panem Veselovským, který vlastně mnoho těch průzkumů dělal v zajetí. Jak my vlastně chceme se učit etologii zvířat na principu uzavřeného prostoru, v prostředí, kam ta zvířata vůbec nepatří ve své přirozenosti. Tohle si myslím, že je takový začátek toho našeho chybného, chybného směru. Kdy my vlastně nevíme tady v České republice, co je to divočina a jaké přírodní procesy v divočině probíhají. A na základě toho, že se to učíme vlastně na zvířatech v zajetí, tu lásku ke zvířatům, dneska, když přijdete do jakékoliv školy, zjistíte, že 90% dětí má doma nějakého domácího mazlíčka, ale nebavím se obsovi nebo o kočce nebo o morčeti, bavím se o volně žijících živočiších. Jsou to hadi, jsou to ptáci. Jak těm dětem někdo chce vysvětlit, že pták, který dostal od přírody darem křídla a může létat, jak někdo chce vysvětlit tomu dítěti, že to zvíře nemůže létat a je mu vlastně sebrána veškerá schopnost jeho přirozenosti, to k čemu byl přírodou vytvořen. Jo, takže když vidíte hada v teráriu, který se v tom teráriu nemůže vlastně ani, ani narovnat, ani natáhnout, poněvadž to terárium je malé, a s tímhle se jako děti konfrontujeme od malička, až nakonec vlastně to přijmeme jako, jako, normu. A v okamžiku, kdy, normu, kdy normou společnosti se stane zajetí kohokoliv a čehokoliv, zvířat v tomto případě, tak si myslím, že jako společnost selháváme ve vztahu k pochopení životního prostředí a přírody. A to si myslím, že je náš veliký problém tady v České republice. Hmm. Že vlastně ochranu, jak to říct třeba v zoologické zahradě, třeba ochrana rovná se klec, jo? Že to vlastně v podstatě vlastně takhle, ano, v podstatě takhle je to. A vnímáme to no. jako normální, jako vlastně běžné, tak to má být. Když se nad tím zamyslíte, já před několika lety jsem zjišťoval, v České republice v zoologických zahradách zavřeno přes 25 tisíc zvířat. Hmm. Z toho jenom některé z těchto druhů jsou skutečně kriticky ohrožené vyhnutím. Většina z nich není ohrožena vyhnutím. Pokud by zoologická zahrada chtěla splňovat tu kvótu skutečně té záchrany těch živočišných druhů, proč ta ostatní zvířata? Nebo v dnešní době, víte, jak třeba před 20, 30, 50 lety bylo všechno jinak. Ale dnes, dnes jsme schopni uchovávat geny zvířat, jejich DNA jsme schopni uchovávat ve spermobankách. Jsme schopni vlastně vytvářet. Tu Noemovu archu, tu, tu databanku. V laboratoři, že jo? <laughs> vlastně tímto způsobem, aniž by jakékoliv zvíře muselo být kvůli tomu zavřeno v uzavřeném prostoru. A představme si, že ta zvířata, vezměte si třeba lva, všichni král zvířat, ale jakou asi tu energii a sílu má to zvíře, pokud je zavřeno třeba 10 let v uzavřeném prostoru? když nemůže vlastně splnit ten svůj, to svoje poslání, jak se vyvíjí jeho svalstvo, jeho nějaký, nějaký fond fyzický, jak toto zvíře se chce stát nositelem dalších genů pro další zvířata, když samo je vlastně zdegenerováno. Tedy pokud by někdo tohle chtěl dělat, dneska není nic jednoduššího, než uspat toho nejsilnějšího samce někde v Národním parku v přírodě Odebrat mu, dejme tomu, nějaký genetický materiál a zachovávat ty nejsilnější samce, poněvadž příroda funguje jenom na těch nejsilnějších zvířatech. Že jo? Prostě to, je, to je ten princip zákona té džungle, kdy se množí a páří ti nejsilnější samci s těmi nejkvalitnějšími samicemi a potom dochází k předání toho genofondu a, a k vývoji přírody, která takhle funguje stovky milionů let. Jo? Ještě jak jste u těch zvířat, tak vlastně jsem si vzpomněla, vy jste říkal, že jste v Kostarice potkal jaguára. Mm, A vlastně mě zajímá, jako vy, vy nemáte strach, že jo, z, z těch zvířat? Dívejte, já jsem. si... <laughs> Kvášelma. Dívejte, ne? tady máme takové tři ano, klíčové ano. klíčové stopy. Mm -hmm. Tiger, samozřejmě mocný to predátor, klíčovita šelma, medvěd medvěd hnědý ze Slovenska a tady máme zrovna jaguára z Kostariky. A... Tak mi o tom jaguárovi bude mluvit, Určitě. že? Tak já to asi ukážu <laughs> jaguára na kameru. <laughs> Tedy měli jsme obrovské štěstí potkat jaguára na jedné z pláží v Národním parku Santa Rosa kde jsme dostali nabídku přímo od šéfa výzkumu tohoto národního parku, od pana Rogera Blanka, úžasný to člověk, že můžeme vlastně vstoupit do prostoru, kam se absolutně nesmí. A vyrazili jsme tam teda s tím vědeckým týmem je organizace NAMA, kterým jsme poskytli 60 fotopastí v Kostarice pro výzkum a monitoring. A kluci nám řekli, to je takový zajímavý, skvělý tým, který je složen z Kostaričanů, z jednoho neskutečně fajn člověka, Mexičana, říkáme Juanka, Což je neskutečně vtipný, jedinečný, otevřený člověk. A tyhle, tyhle chlapi, tyhle borci nám sdělili, že po té, co jsme přišli do toho místa, přišli jsme na tu pláž, tak tam bylo všude pošlapáno od jaguára, který tam v noci, minulou noc, vlastně hledal mořské želvy, kterými se přirozeně živí, když oni kladou vajíčka, tak on vám jednu tu želvu za noc prostě uloví a sežere, ne každou noc. A že máme šanci ho vidět. Já jsem tomu nechtěl věřit, ani vlastně přítelkyně Zuzana absolutně jsme odmítali uh, si uvědomit, že by to bylo opravdu jako možné, že bychom tváří v tvář někdy uprostřed noci mohli vidět, Jaguára. jak ho chcete vidět, když na něho posvítí, tak vám přece přirozeně musí utéct to zvíře. No ale všechno bylo jinak, poněvadž skutečně někdy kolem desáté večer nám jeden z těch vědců, Kevin, sdělil, že, že Jaguar na pláži, tak jsme si vzali vybavení, foťáky, kamery, světla. Vyrazili jsme tam a skutečně v dálce jsme ho viděli. Ale v dálce zasvítili oči, zmizel v magrovém porostu a tím to vlastně skončilo. A my jsme si říkali, wow, viděli jsme Jaguára, úžasný. Zuzka měla z jednu rozmazanou fotku. A oni řekli, hele, posadíme se tady a, a, a počkáme. A počkáme. Aha. na co chcete čekat, když on ví, že jsme tady. On říká, hele, tady to funguje jinak. Za prvé se tu dlouhodobě neloví, takže ta zvířata nemají člověka spojeného se zabíjením, což znamená, že z vás nemají takový ten panický strach. Jako když u nás přijdete do lesa nebo třeba na Slovensku a potkáte jelena nebo kohli, tak vám okamžitě zvíře prchá, panicky, hrůzou utíká, protože já třeba věřím tomu, že ta zvířata nás mají spojené jako lidskou bytost se zabíjením v našich končinách tady. A tam to bylo jiné. Tam se opravdu po asi dalších 15 minutách vynořil jaguár a během dalších asi dvou nebo tří hodin. Nám procházel tam, prošel pláž, za půl hodiny šel zpátky a takhle asi čtyřikrát nebo pětkrát nám prošel na vzdálenost nějakých 10 až 15 metrů. My jsme z začátku byli v takové trošičku uh, mentální panice, poněvadž jsme ho strašně rychle chtěli natočit a nafotit a, a mysleli jsme si, že už ho zase neuvidíme a on se pořád vracel, takže s každým návratem Jaguára byla fotka lepší a lepší. Asi se nakonec podařilo udělat pár několik skvostných záběrů, které vypadají, jak kdybyste je vyfotili ve studiu prostě. <laughs> Lidé z toho mají takový pocit. Aha. A došlo k tomu, že my jsme si tam mohli ověřit, opět jsme si mohli ověřit ten neuvěřitelný pocit přítomnosti velké šelmy, protože já nevím, na Sumatře jsem měl možnost se setkat s Kešte, to s, tigrem, ukážu, s mm -hmm. který se nám pravidelně vrací do naší rezervace a naši kluci ho monitorují. tomu vám pak řeknu další příběh s tigrem, ale e, tady, já nevím, třeba Medvěd hnědý Slovensko, ale my jsme natáčeli my jsme natáčeli Medvědy grizzly na Aljašce, kde jsme u nich byli na relativně dosti už dle příruček kritickou vzdálenost. Říkám Jaguar, ten byl na 10-15 metrů a skutečnost je taková, že nikdy, já teda buď mám štěstí, nebo ta zvířata země cítí prostě to, že, že pro ně nejsem ohrožením, ale na mě nikdy žádné zvíře v přírodě nezautočilo. Já mám na potápěno více jak pět ponorů v Indo-Pacifiku, živil jsem se deset let potápěním, setkávali jsme se od žraloků přes Vorvaně, zvířata, která kdyby vám chtěla ublížit, tak skutečně nemáte žádnou šanci, ale oni to neudělají. Když kolem vás plave 18-15 metrový vorvaň, největší ozubený kytovec planety Země, který vám v hlubinách bojuje s obrovskými krakaticemi a loví je, a vy se mu díváte z očí do očí a to zvířata vás kouká tím svým absolutně bezelstým výrazem, naopak spíše ze zvědavostí, co jste za toho bídného červa, mm -hmm, který mm -hmm. se plácá v oceánu a neumí to, tak uh, si uvědomíte, že pokud nedojde k nějaké fatální chybě, většinou ze strany člověka, nebo pokud to zvířata není postřelené, poraněné, nebo pokud nevstoupíte v kritický okamžik mezi mámu a její a... mláďata, jo. Tak ta zvířata nemají důvod se s vámi konfrontovat. A navíc si myslím, že zvířata moc dobře vědí, kdo jsme my lidé historicky, k tomu měli dost času, aby si nás zapamatovali. Takže vy teda vlastně vnímáte zvířata jako přátele, nebo Ně, já, já se snažím rozklíčovat, jo, co tam je to, že vlastně z toho z nich nemáte strach, že máte jako úctu k ním, respekt možná, že to z vás jako cítí. Já bych vám doporučil, přijďte za náma někdy do Pralesa, na Sumatru nebo na Kostariku a já vám dám takovou zvláštní možnost. Pít v noci v Pralese bez světla, nemusíte být sama, můžete být s někým z našich lidí, kdy vlastně to, co pro nás lidi je tak strašně děsivé, což znamená tma v divočině. Kdy najednou zjistíte, že vám se zlepší sluch, že najednou lépe vidíte v noci, že, že prostě to vaše tělo si zvyká na určitou transformaci fyziologickou na daný okamžik v té přírodě, tak zjistíte, že většina těchto páchorek o zvířatech je, je smyšlenkou. A já osobně si myslím, že je to smyšlenka, která byla historicky cíleně vedena lovci, aby heroizovali zabíjení zvířat, aby se z nich stávali jakýsi pomyslní společnosti hrdinové, takový ten souboj s tím drakem, s tou bestí, s tím netvorem. Ale zvířata nejsou netvoři. Takže pro mě zvířata jsou v podstatě součást jedné velké planetární rodiny. Pro mě jsou rodina jak lidé, tak zvířata prostě žijeme na jedné planetě. Je to jeden domov, který nedokážeme skutečně reálně úspěšně opustit. Proč si to tady komplikovat víc, než je třeba? Hmm. A teď ještě vlastně zpátky ke Kostarice. Vy máte programy Green Life a Blue Life, že jo? Jakoby ty pralesy a oceány. Hmm. A chystáte ještě něco na Kostarice, kromě pralesů? Takhle, my, mm -hmm. vlastně Green and Blue, nebo Green ano. Life and Blue Life, je, je sumaterská, sumaterská cesta, mm -hmm. ale my jsme ji přenesli na Kostariku. Mm -hmm. Tedy ta cesta Green, to je těch 73 hektarů pralesa, budování dobrovolnického centra, teďka vlastně od července, od 3. července by se měl rozjet první dobrovolnický program, který je mezinárodně otevřený všem národům, rasám, kulturám, prostě, aby, aby lidé mohli skutečně poznávat divočinu. Bude tam velice silné napojení na školy, na vzdělávací programy, na spolupráci s univerzitami, monitoring a tak dále. Ale nám se na Kostarice rýsuje něco, o čem se doslova až trošičku zdráhám hovořit, poněvadž je to tak veliká vize, že je to Obrovský sen, který ale má šanci se zrealizovat. Ten sen se jmenuje Ambassadors for the Ocean, tedy projekt Velvyslanci oceánu. A my jsme teď na Kostarice zažili takový neuvěřitelný, prostě drive, takovou prostě zásah, opravdový zásah, jako kdyby do, do Černého. My jsme nám původně chtěli koupit loď. Já, právě ten člověk, který nám pomáhá financovat tyhle velké projekty, tak se nám nabídl, že je ochoten zafinancovat loď v hodnotě nějakých 200 tisíc dolarů, což byla pro nás jako obrovské překvapení. A začali jsme s touhle sumou také pracovat, dokonce jsme měli vyhlídnutou loď, ale nakonec v posledním dni v podstatě, to bylo opravdu za, za vteřinu 12, jsme od toho odstoupili kvůli informacím, které nám začaly přicházet zvenčí, že ta loď není v takovém technickém stavu, abychom nerizkovali. neriskovali. Takže došlo k tomu, že jsme to skrečovali, ustoupili jsme od toho, ale během druhého dne nám bývalý ředitel organizace Sea Shepherd, což je světová organizace, která je asi nejúspěšnější v ochraně oceánu, tak Jorge Serendero, bývalý ředitel Sea Shepherd pro střední Ameriku, nám zavolal a říká. Že by s námi chtěl mluvit osobně. My jsme se Zůzkou vyrazili další den do San Jose, do hlavního města Kostariky, na schůzku do jedné restaurace s Leonelem, s tím naším kostarickým kolegou, rangerem. A Jorge nám sdělil, že nás nějakou dobu sleduje na Kostarice, my jsme se tam několikrát potkali už předtím, a že by nám chtěl nabídnout spolupráci našemu spolku Prale s dětem, nebo tedy té naší platformě Justice for Nature. Jít do spolupráce na opravdu obrovském světovém projektu Velvyslanci oceánu, který by měl přerůst v něco, co tu ještě nebylo. A to je fakt, že by vznikla loď, velká pro oceánskou plavbu schopná loď. Takový bitevník, já tomu říkám. Modrý bitevník. A jde o ochranu, já nazývám toto místo magický oceánský trojuhelník. Je to západní pobřeží Kostariky, nebo západě je pobřeží, kterému se říká Osa Peninsula. Zde se vám setkávají severní a jižní populace keporka kudlovoploutvých, což jsou ty zpívající verliby, které lidi znají z různých dokumentů, s těmi dlouhatánskými bílými ploutvemi, když je vidíte třeba natočené z dronu, tak vypadají jak andělé v té vodě. Opravdu jako obrovské tmavé tělo s bílými křídly a teď prostě, když vidíte samici z mládě, ty to je něco fascinujícího. Nám se takovýhle záběr podařilo i natočit vlastně z dronu u ostrova Canyon Island. A když se vám někde setkávají dvě světové populace keporkaků, tak je to místo, které je hodno obrovské pozornosti. Kostarika, tak jako má perfektně zvládnutou ochranu souše, pralesů, hor, pobřeží, už je na tom hůř o něco, ale oceán, tam má obrovský handicap, obrovské díry v ochraně. Takže kostaričané sami se vám přiznají k tomu, že zatím nemají nastavené zákony tak, aby dokázali reálně chránit svoji oceánskou zájmovou zónu která vlastně vám sahá až po Kokosový ostrov, což je nějakých 550 km do otevřeného Tichého oceánu. Kokosový ostrov je naopak místo, který je fenoménem, světovým fenoménem na mnoho druhů žraloků. Žralok je dneska brutálně decimované zvíře. Je to jeden z nejdůležitějších predátorů oceánu. Ročně vám čínské flotily nebo celosvětové se ročně zabije kolem 100 milionů žraloků. To je nepřijatelná záležitost. A Kokosový ostrov je jedno z mála míst na zemi, kde ještě naleznete ta velká hejna kladivou, no, kde naleznete žraloky tygří, žraloky verliby a další a další jedinečné žraločí druhy, které vám žijí v jedné oblasti. A tato oblast je dlouhodobě napadená právě opět těmi azijskými, většinou čínskými flotilami, které zatím za hranicemi toho národního parku vlastně loví do sítí a nebo na tzv. long line, což jsou dlouhé dlouhé vlasce s ocelovými konci, s velkými háky, na které se loví žraloci. A vlastně Kostarika, jak nemá tu armádu zase na druhou stranu, tak není schopná zajistit ochranu těch svých zájmových území a nemá dostatečné vybavení. Když bychom směřovali od Kokosového ostrova směrem k Nicaraguji, tak naleznete další magické místo, které se jmenuje Thermal Dome, což je takzvaný termální kostarický dům. Zní to tak magicky. Oh. <laughs> a je to vlastně jedno z mála míst na světě, kde se vám výstupný chladný, studený proud z hlubin tlačí k hladině do povrchových vod a vynáší tam obrovské množství živin. A ty živiny samozřejmě přitahují život. Zvířata, na jaké si vzpomenete, od delfínu přes verliby, přes mořské želvy, přes žraloky, přes sardinky, přes tuňáky, prostě komplexní život. Přes Thermaldome vám vlastně se protíná největší migrační tah tuňáků žlutoplouvých na světě, dalšího kriticky ohroženého druhu zvířete. Lidé si kupují například tuňáčí konzervy v obchodě vůbec si neuvědomují, jakým způsobem se spolu podílejí na devastaci tohoto jedinečného oceánského živočicha, který je skutečně dneska kriticky ohrožen, ale žádná organizace světová vám nedá status tuňákům nějakům ochrany. Je to tak obrovský biznis a je zatím doslova jako světový rybolovný průmysl a mafie, takže nikdo si netroufne vstoupit do těchto kritických vod omezení lovu tuňáků, poněvadž by někomu nepřitékaly ty miliardy dolarů, které skutečně z toho rybolovného průmyslu světově plynou. A teď mě ještě napadá vlastně, jak by ta loď mohla jakoby pomoci. Tak, a to je takový klíč, protože víte jak, ta loď samozřejmě bude neozbrojená, není to žádný bitevník ve smyslu zbraní a tak dále. Ta, ta vize, celá ta cesta je mírového charakteru, to není jako nějaký, nějaký vyloženě konfliktní e, směr. Ale zatím nikomu na světě se nepodařil, nepodařilo a nedaří přinést přímém přenosu dění na oceán. Což znamená, dnes ty technologie dospěly tak daleko, že by součástí této unikátní lodi, kterou v současné době se snažíme na to získat finanční prostředky ve světě, tak součástí by mělo být vlastně jakési plovoucí mediální studio přes satelitní příjem, které by mělo dokázat médiím a vládám a veřejnosti tohoto světa zpřístupnit příjmem přenosu dědí na oceánu mezi Osa Peninsula, Kokosovým ostrovem a Termaldoumem. Nejenom co se děje nad vodou, ale samozřejmě i v nějaké schopnosti ukázat svět, který je pod vodou což by pravděpodobně zatím nebylo v přímém přenosu, ale uvidíme, technologie se vyvíjejí velice rychle. A vlastně vtáhnout ty lidi do, do magického příběhu, magického světového oceánského trůhelníku, aby viděli ty ryby, aby mohli vidět ty žraloky, aby mohli vidět, představte si, že v tom termaldomu vám žije nějakých tři tisíce plejtváků obrovských, největší savec planety Země. Zvíře, které dosahuje velikosti až 33 metrů a hmotnosti nějakých 190 tun. Říká se mu také modrá velryba, blue whale. A je to kriticky ohrožený druh vyhnutím. Na světě existuje pouhých 9 populací a z toho nejpočetnější je právě v termáldómu, v tom kostarickém termálním domu, 3000, přibližně plus minus 3000 jedinců. Tohle lidé potřebují vidět, Málo komu se podaří to zažít na vlastní třeba oči a kůži. Byť tahle loď bude odevřena dobrovolnictví, dobrovolníkům, takže lidé budou moci na této lodi strávit, dejme tomu třeba 14 dní, 3 týdny, měsíc, to ještě na tom pracujeme, jak dlouho to bude. Ale minimálně jim to dokážeme, pokud se tohle podaří přenést naživo, přímo z terénu. A nejenom, že budou moci vidět tu krásu toho oceánu, lidé budou moci vidět v přímém přenosu i tu devastaci, i ty lodi. Hmm. Hmm. No. Takže tohle je fenomén této lodi. Samozřejmě vzdělávání, samozřejmě jedním z cílů je čištění těchto vod od takzvaných ghost nets, jestli jste to někdy slyšela, co jsou vlastně takové jako e, sítě duch, duch, duchové, jako kdyby, jak bych to nazval, sítě duchů. A to jsou vlastně staré utržené rybářské sítě, které vám volně plují oceánem, a když se do nich nachytají ryby, tak klesnou. Ty ryby potom vlastně jak v tom uhnívají, a nafouknou se, tak vám zase stoupají ty sítě. Pak to vyžerou jiní živočichové, takže zase klesají a stoupají a takhle neustále zabíjejí život v oceánech. A takovýhle sítí vám v oceánech plují miliony. A nikdo to neví, nebo nikdo nemá vlastně tenhle reálný přístup k informacím. To jsem taky nevěděla. Takže když si tomu připočtete nadměrný rybolov, ilegální rybolov a vlastně v mnoha případech spojitost s tradiční azijskou medicínou, u mnoha druhů ryb dneska už žraloci s vám vlastně zabíjejí kvůli ploutvím pro tradiční čínskou polévku, která je součástí svadební hostiny. Představte si, že máte miliardu a půl Číňanů, kteří se budou chtít vdávat, a ženit a na každé svatbě bude žraločí polévka pro já nevím, kolik set lidí. Je to jako tradice? Tradice. Tak. Tradice. Takže vlastně proč se ty zvířata pytlačí? Jako tradice nebo nějaká víra v medicínu? Uh... Dívejte se. Uh -huh. Všechny je tady máme. Tygr? Uh -huh. Z tygra jsou schopni vlastně uh, vyprodukovat pro tradiční azijskou medicínu všechno. Od chlupů, vousů, vnitřností, sušených tygřích penisů, přes, přes kosti tygří, přes kůže a tak dále. Všechno vlastně z tygra se dá prodat pro tradiční azijskou medicínu. Víra v to, že vám něco zažehná nějakou nemoc nebo proti zlým duchům a podobné věci. V podstatě máme dva druhy tradiční čínské medicíny. Jedna je fenomenální. Ať už máme akupunktury a spoustu dalších přírodních látek, které opravdu pomáhají léčit, ale všimněte si, že většina, ne většina, všechny jsou rostlinného původu. Pak je druhá stránka mince, ta temná stránka mince, a to jsou ty živočišného původu. A to je fake, to je podvod. Vemte si, že takhle vlastně vám byli zdecivováni nosorožci, kvůli nosorožčím rohům. Nosorožčí prášek zažehnává zlé duchy. Přitom nosoroští prášek není nic jiného, jako kdybychom si tady rozemleli, rozdrtili naše nechty. Je to stejný materiál, je to rohovina. Tedy bludy, mýty, pověry, tradice. A já si myslím, že dnešní svět už by měl najít cestu zachovat smysluplné tradice. Jakože rozlišit ty smysluplné. A odříznout ty, které dneska už nejsou pro současný nový svět použitelné. A to se vztahuje hodně ke zvířatům. Medvědi mm. se zabíjejí, kvůli medvědím tlapám na konzumaci. Jo, takže... A kde se to konzumuje? Hmm, je to jedna ze světových delikates. Samozřejmě černý trh. Ano. Ale takhle se vám odváží obrovské množství medvědů třeba z Ruska, mm. kde jsou ilegálně pytlačení, renzřistí mají veliké problémy tam. A většina těch medvědích tlap opět teda směřuje do Číny. Jaguar, stejně jako Tiger kočkovitá šelma, vlastně všechny kočkovité šelmy mají obrovský problém. Především kvůli kostem. Takže toto jsou věci, které veřejnost potřebuje znát, potřebuje vědět. Málo kdo se vám asi tady v České republice dostane do energie, že by se zam, zapojil nebo zapletl do nějakého problému, já nevím, s medvědími tlapami nebo s tygřími kostmi, tomu se říká tygří masox, to není problém běžného českého občana, ale budeme ho na rovinu. Tohle je problém, který sem přichází s větnamskou komunitou která v tom je doslova namočená, je to jakýsi druh mezinárodní mafie, kdy se vlastně z tygrů, kde si o tom nevíte, před několika lety byly objeveny první tigří jatka ve střední Evropě, a bylo to tady v Česku, kdy vlastně přes určitý směr klanu Berousků, cirkusáků, nějaký jejich příbuzný jel právě v tigřích jatkách, prokázalo se, že je to napojené na větnamskou mafii, komunitu, a lidé, paní Říhová, která vlastně měla tým, kterému velela, který vlastně přes celní zprávu rozklíčovával tuhle ilegální trestnou činnost, tak tyto lidé tady v České republice dostali podmínky, což znamená jako téměř nulový trest. A ten tým te paní Říhové, těch kriminalistů, v podstatě byl po asi roce a půl v loňském roce rozpuštěn. Tedy něco nám tu společensky smrdí, Máchne. A to neplatí jenom pro Českou republiku, to je, to je celosvětový problém. A musíme si uvědomit, že když se budeme bavit o ilegálním obchodě a je třeba opravdu se o tom bavit na rovinu, tak největší ilegální biznis, který přináší nejvíce peněz, je ilegální obchod se zbraněmi, což je samozřejmě obrovsky negativní a zlá energie. Na druhém místě je ilegální obchod s drogami. Na třetím místě ilegální obchod se zvířaty, se zvířecími částmi těl, ať už pro tradiční čínskou medicínu, chovatelství, prostě ilegální obchod se zvířaty, pašeráctví, pytláctví a tak dále. A až na čtvrtém místě obchod s lidmi. Tedy, tedy když si uvědomíme tuto energii, tak já bych si obrovsky přál, aby veřejnost přistoupila na to, že obchodování se zvířaty je zločin. Hmm. Hmm. Tak, a teď jenom teda odvočím z, uh, k něčemu pozitivnímu. <laughs> <Určitě>. <laughs> to musím rozdýchat. Co se vám podařilo poslední dobou? Třeba zachránili jste nějaká zvířata, uh, nějaká, nějaké vaše úspěchy? Já se vám přiznám, že uh, já jsem zastáncem záchranných stanic a záchranných programů pouze v případě, že ta zvířata můžete vypustit zpátky do přírody. Jo, nevidím tam určitý ten kontext v tom, že budeme zachraňovat proto, aby jsme je nechali v zajetí. Uh, ale nám se podařil takový skutečně jako majstrštych, <laughs> kdy my dlouhodobě monitorujeme tygry sumaterské na Sumatře. Máme skutečně nádherně zpracovaný materiál za dobu od roku 2014 do dnes kdy se nám vlastně v rezervaci a v jejím okolí podařilo zmonitorovat více než 11 tigrů různých jako kdyby jedinců, což není vůbec málo. Ale v loňském roce, v listopadu, se začala dít taková zvláštní věc. Za prvé, od ledna 2020 se nám začala v rezervaci zdržovat pravidelně sumaterská tygřice, samice. Ale nebyl žádný problém. Prostě žila tam, vyhýbala se nám, vyhýbala se lidem, nacházeli jsme její stopy, měli jsme ji na fotopastech. Úžasná jakási symbioza. Ona tam žila, my jsme tam žili, nepotkávali jsme se, věděli jsme o sobě. Ona samozřejmě rozhodně věděla víc o nás, než my o ní. Jasný. <laughs> Ale od listopadu se tam objevil velký nádherný tygří samec to opravdu vidíte, tu, tu obrov, ten obrovský rozdíl v té fyziologii, to, ten samec je opravdu našlapaný obrovský zvíře, kdežto ty, ty holky, ty samice, ty, ty ženský, ať už v té přírodě, nebo teda v té lidské společnosti jsou takové subtilnější, štíhlejší, mají jiné rysy, jako kdyby obličejové části, jsou takové jemnější, Kdežto to ten chlap je fakt takový jako... Takový, drsoň. Takový, drsoň, takový hranatější je celkově. No a došlo k tomu, že tenhle tiger začal opravdu intenzivně lovit krávy mimo Národní park v ochrané zóně, kde jsou vesnice, kde lidé mají vlastně uh, nějaké svá, nějaká svá hospodářská zvířata. A to a se stalo jenom kde, pardon? To se stalo u nás na, Sumace, na Sumatře v ekosystému mm -hmm. Leuser u rezervace Green Life v okolí vesnice Batukata, kde máme základnu, kde máme tigřídu na náš na, na základní stan. A vlastně dva měsíce tenhle tygr řádil a sundával fakt jednu krávu za druhou. 15 kráv už bylo hodně. To už nikdo nebyl jako ochotný ani schopen snášet z místních lidí. Národní park s tím měl obrovskou práci. Dvakrát jsme asistovali u nastražení odchytové klece s tím, že bude tygr odchycen a translokován, což znamená přemístěn do jiné oblasti. Jenomže do jaké, když byl zvyklý zabíjet krávy, to je složité. Čili když bude pokračovat tam, tak ti lidé zase budou naštvaní někde jinde. No a vlastně všichni předpovídali to, že to nedopadne dobře, že Tiger bude muset být odchycen nebo utracen nebo prostě něco podobného. A Zběněk Hrábek tehdy, co je člověk, který pro nás dlouhodobě od roku 2016 pracuje na subatře, odvádí svoji práci na výbornou ve spolupráci s naším Tigřím antikonfliktním týmem, tedy s protipytláckou hlídkou Green Patrol. Tak dokázali během jednoho měsíce, ale opravdu úporné, intenzivní až destruktivní činnosti, kdy vlastně každou noc byli v terénu, protože ty vám loví v noci. Nikdy neulovil krávu přes den, vždycky to bylo v noci. Takže oni opravdu noc za nocí byli v terénu, přes den spali nebo monitorovali, v noci byli v terénu a za pomocí pyrotechniky vám vlastně od těch míst, kde ty krávy se pasou, vytvářeli jakousi plašící clonu, která zvukovou clonu, která má za úkol samozřejmě toho predátora tu kočkovitou šelmu nějakým způsobem jako kdyby zatáhnout zpátky do jeho zaplašit. prostředí, do pralesa, mm -hmm. zaplašit. Mm -hmm. No a i přesto, že jsme byli spochybňováni, nebo že to vyvolávalo na lidech úsměvy, že už ten tygr je zkažený, že je zničený, že už nemůže se dostat zpátky jako kdyby do té své přirozenosti, což pro něho znamenálo v divokých prasat a jelenů, tak nakonec se to podařilo a skutečně po tom měsíci, jako když utne, Tiger se nám objevoval na fotopastech, ale už nezabíjel ty krávy. A vlastně tato událost byla ještě klíčová v tom, mm. že Zbiňkovi a našemu týmu ve spolupráci s Národním parkem Gunung Klauser, ale i takovými místními autoritami, starosty a tak dále, rozjeli velice zajímavou kampaň, která vlastně ukazovala místním lidem, jak je pitláctví nebezpečné pro farmáře. Pokud pitláci vám zabíjí divoká prasata a jeleny, tak, tak vlastně potom tygři... ubírají potravy Aha. tygrům a tygři potom hledají tu potravu někde jinde. Tedy vlastně to jsou ty souvislosti, které je třeba znát. To je stejný problém, já nevím, současné době třeba na Slovensku, kde se obrovsky zviditelňuje problém vlků, ovečky, ovečky, ovečky pokud budou mít vlci dostatek přirozené potravy, což znamená jeleni, divoká prasata, srnčí a spousta jiných zvířat, tak ani vlk nebude mít potřebu lovit hospodářská zvířata. A takhle je to vlastně ze všemi predátory a se všemi šelmami. Oni nejsou nastaveni na lov hospodářských zvířat. Oni jsou nastaveni na přirozenou potravu a ta jim žije v lese. Pokud jimž narušujeme jejich přirozený život, pokud těžbou narušujeme jejich klid, pokud lovem narušujeme jejich přirozené procesy v přírodě a ženeme tu zvěř v podstatě jako nějaké psance, kde oni máte spoustu třeba zvířat, které vám žijí přes den a oni se vám transformují do nočního života, protože, protože dřív se lovilo jenom ve dne. Jenomže dneska už můžou lovci nebo myslivci používat i noční vidění. Což znamená sice na divoká prasa, ale oni to používají stejně. Takže vlastně najednou vám vstupují už do toho jediného prostoru těch zvířat, kde měli aspoň kousek klidu a to byla noc. Takže my ta zvířata želeme před sebou, jak nějaká mimozemská civilizace, a zbavujeme se vlastně obrazně nějakého původního obyvatelstva, takhle já to vnímám, v podobě těch zvířat, a rozpínáme se a stavíme si ty svoje domy a chaty a sjezdovky a silnice. A budujeme cyklostezky a, a prostě neustále rozšiřujeme tu svoji lidskou síť k obrazu svému, až pro ta zvířata v podstatě nezůstává prostor, kde by mohli přirozeně fungovat. A tak se pak začnou chovat nepřirozeně. Hmm, začnou útočit a tak dále. A to může být ten konflikt nejenom mezi hospodářskými zvířaty a šelmami, ale samozřejmě také s lidmi. A to bychom si měli zavčas uvědomit. Dobrá. Tak my moc děkujeme za informace. Myslím, že dneska zaznělo spoustu zajímavých a nových informací. A přeju vám hodně štěstí, ať se vám podaří ta loď. To <laughs> velký sen. Ale on se, my zrovna připravujeme takový propozal do anglištiny a francouzštiny. A můžu teda asi prozradit, že s tímhle propozalem směřujeme až do Monaka k monackému princi Albertu II dalo by se říct, že příští 14 dní bude asi klíčových. Buď se to podaří a bude to rychlé, anebo to bude trvat delší dobu, ale já věřím tomu, že tak velký a významný projekt si najde určitě své mecenáše, své filantropy a že dokážeme spustit na moře něco, co tady ještě nebylo. Já tomu říkám, že takové pokračování legendární Kalypso Žaka Kustova proč bychom nemohli být u vzniku nové kalipso, která se bude jmenovat Ambassadors for the Oceans. Dobrá. Takže držím palce, ať se všechno podaří a děkujeme moc, že jste dneska dochacili. Já taky děkuji vám i divákům za spolupráci na ochraně výjimečnosti a to je příroda. Děkujeme.